ZŠ Solidarita 6C Studio Jablko uvádí animovaný film u stromu. Ahoj Šneku. Čau. Představte si, když jsem včera přišel domů, viděl jsem moji ženu, kterou jsem načapal s Karlem Hovniválem. Co? Fakt? Podívejte nahoru. Co tam je? Ahoj. Představte si, že můj milenec Bravanec včera nebyl doma. Ale na to se tě nikdo neptal, ty šeredo. Zmizni ty ošklivko. Škaredá, šeredá, škaredá, šeredá. O týden později. Ahoj! Ty jsi krásný. Každý může být krásný. Ui. Mám takový pocit, že to nějak nefunguje.